tu sedí Iron Blade a jsme tu, jsem tu Darkfole na prvém Part Battle. Čau Darkfole. Čo zborci, tady je Darkfall. Ironko. Pozor, jde po tebě. Čekaj, já mu dám A. A vy dva krivé. Tohle je náš kámoš, abyste věděli. Jo, trefa. Co to má za brnko? Mám tě. Ne, jde na moju věžu, co jsem krivo postavil. Trefil tě. Náročný boj to je. A abyste věděli, věci se vracají, nejsme přece nějaký zlí. Já jdem pryč, aby šli za mnou, aby se náhodou věci nestratili. Hej, můj kuň! Je to můj? Ne, to je Ironku, dobré. Kde mám koně? Tu si Rocky Balboa. Já si zkusím, tak teď se můžou oni zabíjat a já si zkusím. Zabil tě? Down. Když se tam bude mluvit můj nový channel, už jsem tam vydal nějaké GTAčko, Jumpy svět, tak snad vám to bude Ježíš, Darku co? Že Darku co? Já jsem Dark. No. Mám ho. Ej, co mě? Přihožívá. Yeah. Čekaj, já tam nemám hou, pošlu ti to tu A. Ne, moje věci nesmí mě trefit ve vodě. Doufám, že ten channel bude dolů. Některé videa budu bez komentářů. Nejde několikrát, tak sorry, ale na to odpustíte a bude se vám to páčit. Takže já tady posílám pár Darkfallovi typu A, ale to není schopný se přihlásit. On má moje věci? Jo. Ne, jak mám. Ale tak dajte se brnkou. Já si zaberem to silnější, to si nech. Tak. Hej! A zbraní mám ty a také věci. Jo, čekaj, zabijam mě. Nezabíja, to si... Hej, ale to se nebíje, vole. Bije se. Hej, čekaj, hodím ti. Ale já nemám zbraně, věci. Ale hážu ti, pojď ke mně. Hej, pozor. No pojď ty šášku. On má jakýsi lektvar, čuro. Aha, běž. Hej, a je po mně, já ho zabijem, ještě se nehraje, že když tě má... Jak ne? To. Posílám ti A. Kvůli tebe mě trefil. Ještě raz. Ne. Ještě skápem kvůli tebe. Už přijmi to. IPčko, budete mít v popisku videa. Prosím, věci. A já si zase prosím vítězství. No, jo, čekím. Učmáraný, víš? Ty šášku.
On mi čorkal veci. Ja si idem za tátu kojiť mojho konia. Hej, tí koni sú jaký, more. Však oni si normálne vylézajú. To je, určite je to Rocky Balboa, toto, jasné. Sú tady tvoje věci. Kde? Hej, já ho zabijem. A ja? Víš to, já tam uložím home. Ja idem preč a ja si dám tak... Ale však čekaj! Hej, ty si... Keby si tu uložil home, tak si furt... Ja tu nemám... Ja sem nemám jak ísť. No ale musím tady zrovna uložit home. Pozor, Ty si moje věci. ty šašku. Nažer sa. Keby si to taky hodí, tak mi vrať moje věci. Nemám čas. Toto je lukostrelba. Tam ich máš v boku. Ale... Ja idem za ním. Nech to nadávat. Pam! Zase. To by som neřekl, že tenhle super bude silnější než já o dost. Rýchlo. Ne, to sú ironkové, ja mám dia. Párkole, vrať mi moje věci. Jo. A šíp. Tak. To. Jo, čeky. A keby ste chceli, máte... V popisku videa máte link na server. IP adresu já Ja som ho zabil. No tak poď. Tu máš. meč. Plot. Máš. Ty boty si nech. Ale, hej, Rocky Balboa je taký. Ještě šípy. To je taký čurák. Čekaj, ešte ho idem portnúť. Všetkých portujem a najradšej by som ich zabil. Ja idem... Ty čuro! On mal luku jak nasral. Sorry. Poď, sorry. Tu máš. Já jsem ho, ne, on zabil mě, hajzel. Ja si ho to tak hitujú, vy tu môžete bojovať, tak dlho chcete. Pozor! Ale jak to, že on mňa vždy trefí? Ja spravím takú na ňo pástičku, tak to si vejdem. Čoral mi luk. Ale nezapomeňte sa aj kliknúť na moje videa. Ale proč vždycky po mne ide? Ty si moc slabý, že? Ja sa pokúšam trefiť, ale som beznadejný. Trefa. Ne, trefím ti koňa. Jo, zabil som ho. Ja si tu zebral šípy. Vypadni odtiaľ. Hej, ja ti... Rocky, vieš? Ne, Ja si musím ísť pro koňa. Jump. Hej, ale tento skáče. Však on skáče lepšie než Rocky Balboa. Ten tým, kde mě zabil, kde mám moje věci? Ale vyšiel si mi do cesty, Mare. Zabijem. Zebral ti veci. Ale furt Hej, Rocky, ja ho zabijem!
Nemám moc šít. Hej, skoro jsem trefil. Hej, Luk! Idem proň. Moje věci. No. Ej, vypadá to nadějně, ale zase jsem skápal. On má za sebou luk. Zabij ho a já si beru moje věci. Já mám svůj luk. No, já se... Můj kůň! Ty máš můj ax. Hej, zkus mi to zebrat. Já potřebuji svoje věci. Já idem nutně si takto za... Babínko, on mi zničil bot. Výpomoc! Ale on je prasnější než já. Hej, A já to. On mi trefí koňa. Potom ho usmažím na plechu. Mám ho. Co to? Já si jdem uklidit koně jináč. Kde mám... Mě zabili Rockyho. Ironko, schytáš to. já toho zabil on. Nech. Čo to schytáš ty? Chytá to tvůj kůň. Hej. Koňa neber. To je můj kamarád. To je. Nezebral si tvůj, jo! Co to? On si tu ložil home snad. Pomoc! Yeah! Hej! Odlákaj ho a já se ti postarám. To já mám tvůj luk. Já se tu jak rádný pán skovávám. Hej, daj si ten luk. Tu máš. Ale chlapček, už mě lezeš na nervy. Chlapec mi leze úplně, že nechci nadávat. Ale ale mě... vypadá to, že vyhrál. Já ho zabijem. Akorát se odstranili věci. A mě. Moje... On mi zebral. On mi zebral moje věci. Ne. Ináč si trošku si vrítí s tvojím koněm, lebo ti uplável. Co se to tady děje? What? Co? Michale! Ronkovaná. Je tu menší nehoda. Zmizli věci. Vím, alebo mě jich zebral. On se spíkel. Darksoule dáme tým? Tak. Darksoule. Jo. No tak, nevím, toto bude asi konec. Já jsem nikoho neporazil, mi to líto, že to natáčam a ani jsem si netrúfal do boja. Zase nemôžu ešte pomluvať, ale sorry ako na toto, lebo to sa mi moc nepáčilo. Tento bral věci, zmizli nám věci, bral věci a potom nevěděl, které sú naši a tak. Na druhýkrát sa stretneme v prvém nejakej aréne a ne na nejakém ostrově. Bude to lepší a to budem ešte snad točiť ja. Můj channel vám dám do popisku videa. A do popisku videa dám aj můj channel. Áno, a jeho channel má nový channel a já mám úplně nový, lebo já jsem ho ještě neměl. Dáme ho do popisku a toto je
Je to Dark Pole? Myslím. Tak. Ešte sa opýtame, ako sa mu páčil súboj. Jeden boj. Ale ty veci zmizli. Taký bič, čo tam dal? Takže Onže, si ten video, onže, ja skáčem na truhlici. ale nemám jídlo. Dáme mu odmienu za to, že s náma točil, čekaj, tam mám, tomu tam dáme. On má tvoju geču. Ukáž, a já si dám, aby sa mladil. No tak mu nedáme nič, to mám moc dobré věci. Ukáž sa, jaký jsem ušák. Ušák brilatý. Kúkajte na ňu, jaká bomba, to je jaká bomba. Ale já za to nemůžu, že nemám kúpený. No, za to můžu trošku, ale Ja? já ti ho jdu zabít. Můj kuň podlahel. Ne, to tě zabil ten Misio Man TV, jak strel z luku. Persa, co chceš? Jaj, ty skáčeš od Je... Proč zrovna můj Rocky Balboa? Krivák. Ukáž, na hlavu? já ju zahodím do mora. Ale... Spadla ti hlava. Já vím, spadla mi z hlavy, lebo on mě tady zabil. Naučarovaný jsi jako boss. No tak tohle je asi konec videa. Mi tu hlavu. Za to, že ste sa poučili a ďakujem tak. Doufám, že se vám video páčilo a zanecháte nám like na povzbuzení. Loučí se s vámi Darkwall a mějte se. Čaute a hrajte s námi. Yeah.